skáču. Jo, taky. Že já jsem kámo přešel k T-Mobile, ty vole, a to, a mám, doma mám prostě jednu, maximálně dvě, vole, čárky, ale jako furt, víš co, já nevím, čím to je, ty vole. To je co na hovno, kámo, to mě sro. No mě to hrozně sere, kámo. Já mám T-Mobile internet třeba tady, protože Vodafone tady nešel. Ale internet mi jde v pohodě, co tady mám. Jasně, jasně. Jumpuješ, kámo? Mám to. Cože? Kam, kámo, jumpuješ přesně? Je. Tam přesně, kde mám modrý. Víc jsme u sebe, kámo. Dobrý, dobrý. Já rychle jdu něco vzít jenom. What the fuck? Co tady mě týpci? Jo, běžím, běžím. Spolu jsme už. A je tady i server. To je dobrý, ty. Dobrý, dobrý. Zdrhej, zdrhej. Ty píču. Oh, bacha, server. Za ním je ještě v... Down. Fuck, jde po mně. Ty vole, to je takový čurák ten Cerberus, ty vole. Cerberus, ty vole. Záda, záda. Já jdu po něm. Jo, jo, běž, běž, běž. Au. Au, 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 dostal. Střílí se jí za náma někde, kámo, bych dělal bacha. Zapal mají týpek ještě za náma. Cerberus se dál. No jasně. No a pěš to něco? Chceš tu brokovnici jeho, co má? Video? Já ti kámo dám. Shieldy kámo chceš? Malý? Dva, také dva. No. Bacha, týpek. Kde, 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 kde? Tamhle. Jo, vidím, vidím. Já se dávám šít ještě. Down, down, down. Ty, já jsem úplně vyndal hrozným způsobem teď, kámo, ale hrozným. A to bylo taky nevím, to bylo vidět. Tady někde pevná. Asi nemožu. Že byl sám. Je to vír. Jsi to vzal? Ale to nebyl nic. Ale koupaj. Ne. Chceš ho? Ne. Já jsem kam. No i šlo, no to je jedno. Já mám ten hook, ale debilní, no ale. Jo, já jsem věšel shotgunu a pistole. Já ještě jít nepotřeba. Kupa, to jsem žal. Jo, to je ale. Já vůbec se tam neumeru. Já taky ne, já tě followuju, kámo, přijde. Já bych šel možná dáma. Jo. To bylo takový dobrý high ground místo. Tohle je hrozně rychlej způsob. Jo, je to kámo OP, upřímně, ty vole. To jsou bednik, ne? Já vím, já jdu vlevo. To je něco dobrýho. Chceš?
až. Už tam jdu. Počkej, tady to mám, myslím, že zase bylo na jo, tý to. zbraně. O, nice, kámo, to se hodí, děkuju. Dáme si Inventory, udělat jenom místo v inventáři. Dobrý. Jo, jo. Kámo, jo, už udělám. Survivors. To je dobrá známka, to je jediná nebo ještě. Co si pojďme na tu benzínku, co je tady? Tady jsou lidi, já chci zabíjet. No je to. Co já se dívám po... Co mě po nezahlíbí. Ty máš tu buffy, jo? Shifty, shift. Jo, jo. Shady stuff. Teda ale ten začátek byl ale cool. Já myslím, že tam byl týpek, jo, myslím, že to je ten floaty guy. Hello. Oh. Tam vykupoval, víš. Co to je, tyhle? To... O, ten. To byl ten kámo duch, tyhle. To je docela cool, ty vole, já nevím, už něco to včetá. No, taky ne. Možná je to nějaký quest, kámo, nevím. Asi jo, jako k něčemu to asi bude, ale je to cool. Nebo je to jenom halda prostě od kluků, vole, z Fortniteu, ty vole. Z Epic tak Games, jako, kámo. Tak jako, tak je to asi cool. Jo, to jo. No, tamhle hezky bude, to může být. Vlastňujeme se to. Jo, koupíme si tam. Kokainu si tam, vole, přivezem. Ale je tam týpek, je tam týpek. Vidím. Přímo v našem baráku, kámo, představ si to. Jo, musím ho jít vyrazit, kámo. Jistě, jo, to je sklot, to je jaký sklot, to je jaká. Jo, ze strany feťák nějaký. Chceš ten barák úplně zničit s tím kokainem? Ty jo, můžem to, kámo, to si... Vlítnout tam, jak Jack. Jo, kámo, nebe. Já jdu nahoru. Vidíš ho? Ne, nevidím. Tady. Tady dole, kámo, za to. Jeden je down. Druhý je taky down. Druhý down. Já jsem úplně přeběhnul jak svině, kámo, ten vůbec nechápu. Jsem tady. Jo, jo. Tam ani jeden damage. Ne, ani jeden, kámo, ty vůbec si ani jeden neškrtlit, kámo, tady. Tu. Seal 16, ty vole. Oh fuck, co jsem myslím? 30 lidí, víš. On dobrý zbraně neměl, jo? No ano. To dám hodno. Jo, to jsou štíty. To celé tam bude. Co? No, to je asi jedno. Jsme jako, vyhantíme prostě někoho, ty vole. Já se právě chci rozlídnout, jestli ten někdo není úplný. High ground, víš. To není kvůli tomu, že jsem high. To je, na termálu nevidím nic, ale. Ty máš termál? Jo. Musí být dobrý život. Jo, tam, to mám tady. Tamhle je to neotevřený. Nice, jo, tak jo. For funsies, třeba cestou potkáme nějaký nový kamarády. Jo, nový kamarády, jo. Slidnul jsi to? Ne, já jsem, kámo, sprintoval jak úplně debil, povedz. Klasický zavol. Jo, klasický zavol, jo. O, ale to je brno. Já mám nukakol, jestli chceš brát. Já mám, kámo, všechno, já mám všechno. Já. Já si teď ty nukakol docela nechal. Já jsem si taky vzal teď.
Tam. Ještě takhle překvapím, když se rychle vyhýle. Nice. Víš co? No jasně, to teď kvůli tomu jsem si ji nechal, a navíc ona i doplňuje shieldy, že jo, zároveň. Jo. Ale nevím, bacha, může tady být jeho kamarád. Tam nahoře jsou týpci, úplně nahoře. Vidím. Ale nemám nic na to takovou dál. Jo? Taky nemám kam. Já bych tam možná šel. Na někoho tam uteče. Kde jsi šel? Za co tebou hned? Jo. Kolik máš nikla kolik? Dvě, kámo. Už dvě, no. A chceš jí, kámo? Ne, já mám taky dvě. Jo, tak by. Já jsem neviděl, jestli nemáš půl, protože můžeš mít jenom dvě. Jo, takhle. Kroky. Předává. Dobrý. Já si dávám nukapu. Taky jsem si jedu dal, kámo. Já si dávám ty ruce asi, ale on má ty zlatý ruce. To je nice. Tady týpek. Ne. Tady ve vzduchu. Já přebijím. Já umírám. Je kámo low? Je fakt low? Mám. Dobrý, mám. Ale ty vole, umřel jsem, ale dal si další mikrofon. Já mám kávu. A má tento. Velký heal mám. Kávu. Velký heal mám. Můžu vzít ten token? Jo, můžeš, tady máš heal. Nice. Chceš mi created? Jo, určitě. Oh, já se slyším. Já jsem permanentně tady to mám na programici. Nemám full to, ale nevadí. Jsi ten shotgun, ale byl. Jo, tenhle chci vypít. Vlastně podávám místo. Jo. Dobrý. Když já ho. Jdem. Máš nuka kolu ještě? Jednu mám, kámo. Tady se náme bunkr. Kde to byl, no? Že my jsme se k němu šli, že jo, původně. No už ne. Já ho vidím na mapě vlastně. Je další. To si rovnou můžem dát, kámo, actually. Ne. Můžu, kámo? Jo. Ruce, nice. Co tu? Co je to? Si change do takhle, dobrý. Mám hezký loadout, kámo, teď, tyhle, se blíbí se mi. Spoko jsem. Já jsem si koupil nějaký update. Můžeme. Určitě. Jo, musíme to. Asi. Teďka mě. Jsem tady. Děkuji. Ty máš ruce nebo? Mám. Jo. Můžeme to někdy použít jako na zdrhání. No právě, no.
Já to právě hodně to používám jakoby na, na ústup třeba, víš co, když se prostě low, tak... Koukám se, no. Já už akorát nemám, termál nemám už akorát. Pojď, pojď, pojď. Dobrý. Tady budeme mít ještě ten dva, jo. Z té vody, víš. Jo, už ho mám, dobrý. Tady to bude ostrý jak svině, teďka. Počkej, bacha, možná tam jsou pípci za náma. Možná ne, já si nejsem jistý. Možná přes ten most. Čekuju to. Já se vidíš. Jsou čtyři týmy, ne? Necelý. Včetně nás, jo? Včetně nás, no, přesně. To znamená, že jeden je ale sám, ty vole. No, no. No, no, no. To, to říkám. Jo, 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 já jsem ti... Jo, ne čtyři vlastně, to jsou dvojky, já jsem to pomněl. To je šest necelých tým. Nebo pět týmů je, co? Já bych šel takhle podle toho bariéry. Já ji souhlasím. Tam se střílí. Potřebuješ kokaina? Jo, asi jo, kámo. Tady ještě to, jestli chceš. Beru, beru. Počkej. Zóna, kámo, pojede už ale. Přes river. Střílí se tady ten boh. Počkej, ještě refreshnu, tady budu bát. Tamhle kam? Čem to jdeš? No. Napravo, tamhle, já jsem, označil jsem to. Jo, to vím. Kroky. Down. Do další. Ještě tady. Tamhle. Nemám nic, ale jo. Taky ne, kámo. Pojď, trháme. Jdem na nich. Jdeme dorazit. Ale tady jsou zlatý věci a to korunku mám. Ber, ber, ber. Nad náma, kámo. Ukrajina, jdem, zdrahy. Ruce použij ještě. To zapnu, kámo, pojď. Down, jeden. Down. Ještě jeden tým někde. Ale tady ty jsme se viděli jak páni. Jo, ty jo, a full kámo. Já jsem přišel v ruce. Ne, přišel, on půl. Potřebuji zabít jednoho tady tím. To je můj celý quest. Mám tady squad kvůli questu, první místo. Já nevím, no. Tak to je, ale tak to je asi jedno kámo přijde. Jako, ono je to docela to, silný kámo, jo, no, ono je to docela dobrý, jako přijde. Je na mě nesmí překvapit ze zadu. Já nevím, odkud půjdou, jo. Ale jsme docela na dobrém místě, ale upřímně. Jako já, no, takhle si kryjem alespoň jednu stranu. No. Oh.
Tam jsou stejný kempeři jako my, kámo. Si udržím taktický místo. Hele, kroky, kroky. Tamhle jsou, tamhle. Jdem do nich. Já jsem down, kámo. A druhý je taky je kámo down. U mě tady je. Skočil tady down. Teď je to klač, kámo. Ne, před tam, no, aj. No. Tyhle, to bylo muselo být úplně close as fuck, kámo. Ale nice, ty vole, dobrý. Já jdu dolů, jo. Jo, jasně.